konečně přichází do světa modelingu. Mali byste si věci hlídat svoje mobily. Boha, to je debil, on to fakt pravdu. Odhaluje jeho pravou tvář. Půjdeš a ju otestuješ. Děvo, to nejde. Jak nejde? Však to by byla nevera. Padl mi hlas do perkeltu. Hlas perkeltu nič neznamená. Znamená neveru. A ti může být neverný někdo? To s tebou ani nechodí. Takže můžeme ještě raz? O co tu jde? Seriál Jana Hřebejka. Pozvete nás na drink? Ne, to by asi nebylo slušný. Koupíme si ho na půl. Jak na půl? Iveta 2, Kráska Strebišova. V neděli ve 20:20 na Joy Family.